Ahoj lidičky, dnes je 14 hodin, doufám, že vás tady budu mít hodně a máme dneska takovou tu dámskou jízdu, spolu pokecáme a chlapy necháme, ať kecají na jiném kanále. Přijďte na psychopata, protože to bude akční. No, já jsem se u nás taky, to bude akční. Takže lidičky, moc se na vás těším, takže ve 14.00. Máš lak na nechty, abych pak potřeboval. Ty máš tam. Ten zelený. Ano, děkuji. Tak čau, ahoj, těším se.